Ahoj, my jsme si dnes pro vás připravili už druhé naše video, ve kterém se naučíme plést tady tenhle jednoduchý jednořadý náramek. Je to styl single a dá se pak tenhle styl použít například triple single náramku a mnoho dalších. Dnes vám ukážeme dva styly pletení tohle náramku, jak na stavu, který vám ukáže Kiki, a jak na háčku, který vám ukáže Bibi. Tak, můžeme se přesunout k pletení jednoho způsobu a to bude právě na tom háčku. Takže co vlastně budeme potřebovat? Budeme potřebovat dohromady 16 gumiček, já to mám teda na to své zápěstí, mám 16 gumiček, mám 8 a 8, jednu klipsnu, neboli S-klip a samozřejmě háček. Nevím, jestli už jsem to říkala, to nevadí. Vezmeme si jednu gumičku, propleteme tím druhou, tu druhou si zahákneme na háček obě dvě ty strany té gumičky a tohle je první vlastně uzlík neboli háčkování na tom našem náramku. A vlastně to už jste, kdo pochopil tady tenhle první, tak už vlastně pochopil celý náramek. A teďka vždycky přetáhneme ty gumičky, které jsme měli na háčku, na gumičku a zahákneme zase. Vezmeme si jinou gumičku, zahákneme, přetáhneme gumičky na gumičku a opět zahákneme. Tak. Vůbec nevěžte hlavu z toho, že se vám to tak motá, zase zahákneme, přetáhneme, že se vám to tak motá. To se motá naprosto každému, protože ono, jak se to vlastně přetahuje, tak se to trochu krabatí, ale to vůbec nevadí, protože my, jak to natáhneme na té ruce, tak to vlastně se krásně narovná. A je vlastně na vás, kolik barev si tam dáte do toho náramku, kolik nedáte. Můžete si udělat jednobarevný, vícebarevný a podobně, to je naprosto na vás. Já to nebudu stříhat, abyste zbytečně toto nepřicházeli o pletení. Ale to taky nemám ráda, když jsou ty videa sestříhané. Takže tak. Hop. A vlastně furt ten stejný princip zahákneme, přetáhneme, zahákneme. Jo, zase vlastně. Zahákneme, přetáhneme, zahákneme. Tak zase zahákneme, přetáhneme, zahákneme. Zahákneme, přetáhneme, zahákneme. A neustále to furt děláme naprosto to stejné. Teď už máme poslední gumičku. To tam takhle. Máme poslední gumičku našeho náramku. Takže si to dáme hop, zahákneme a uděláme naprosto to stejné, jak u předešlých 15. normálně tak. Ale tu poslední gumičku už pozor, dáme si ji na prst. Tak. Můžete vidět. A vezmeme si klipsnu a na tu natáhlou gumičku zahákneme tu klipsnu zhruba v prostředku. Tak. A teď už se nám náramek nemůže rozplet. Zahákneme to na tu poslední gumičku, dáme na ruku, pěkně narovnáme podle naší libosti a myslím, že to je naprosto krásný náramek, který se určitě povedl jak mě, tak i vám, i na tom háčku a určitě se budeme těšit, Kiki, na ten tvůj způsob pletení. Tak, můžeš. No, takže já jsem si připravila takovou kombinaci barev a zase budu mít taky 16 gumiček. A plus jednu na trojgumičku. Pak samozřejmě nesmí chybět háček a S-klip. A stav. Takže začnu tím, že si vezmu tady tuhle barvu. A dáte vlastně z té prostřední řady na tu krajní, obloučkama od sebe. A takhle samozřejmě já mám třeba kamarádku a té se líbilo jenom tady ty náramky, že je pořád nosí a že jiný neplete. Můžete samozřejmě vynechat a mět jednu tu mezeru mezi těma nástavcemi, protože náramek, když se nám v tom nožníku rozpletl. A teď už si z toho krajního nastavce
přebodneme na tu prostřední řadu, otočíme si to a opět pokračujeme na té krajní řadě. A obloučkama k sobě. Takhle udělám. Teď se vezmu na 2 prsty, otočím to. A ještě jednou, a to je právě ta trojgumička, kterou si dáme na ten poslední nástavec. Tak vezmu si háček a teď jdem k háčkování. Otočím si to. Teď vlastně podeberem všechny tu trojgumičku. A vezmeme z toho, vlastně podebereme tu barvu, kterou máme pod tím. V mém případě fialovou. Teď to zase podebereme a vezmeme v mém případě zelenou, žlutou. Teď to samé. Otočíme si to. A to už se nám právě bude dělat líp, protože vlastně máme ty obloučky k sobě, takže už je to standardní háčkování, jak například tak u všeho, takže je to úplně jednoduché a je to vlastně hrozně jednoduše. Protože vlastně nic nemusíme podebírat. Vlastně pokračujete furt stejně až vlastně na tu až na tu poslední gumičku. Tak, dám na poslední gumičku, vezmeme si S-klip a za to vlastně zachytíme. A samozřejmě za obě dvě. To možná vezmu na prst, aby to pro mě bylo lepší. Vlastně zahákneme. Tak. A teďka právě od té trojgumičky už stahujeme z těch nástavců, tak jak to dělá Kiki. Vlastně můžete ze strany na stranu, jakkoliv prostě. Hlavně pozor, aby se vám to neroztrhlo vlastně ta gumička. Tak. Když se nám to vlastně nemůže roztrhnout, takže vlastně nabereme tu trojgumičku na prst a tu jednu stranu té klipsny zahákneme za tu trojgumičku. A samozřejmě máme hezký náramek, tak se otočíme a máme náramek. Takže doufáme, že se vám tohle video líbilo, doufáme, že se vám náramky povedly tak, jak nám a budeme se na vás těšit v příštím videu, které už pro vás chystáme a určitě se těšte na náš další super návod a doufáme, že nás odebíráte, lajkujete a komentujeme. Tak ahoj a těšíme se na vás příště. Ahoj.